Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu budeme krást policejní Lamborghini přímo z vězení. Je mi jasný, že si říkáte, že to je naprosto šílený nápad a asi moc nechápete, proč potřebuji Lamborghini přímo z vězení, tak to Lamborghini má totiž na střeše dva minigany, které jsou celkem silný a dokážou zničit během pár vteřin úplně cokoliv a já ho potřebuju hlavně k mý další činnosti, protože jsem si vymyslel, že bych dneska hrozně rád vykradl úplně tu nejstřeženější a zároveň i největší banku v GTAčku, která se nachází tady, takže sem si potom zajedeme, no a věřte mi nebo ne, tak potom s tím autem, který má ty minigany, to bude mnohem jednodušší, až budeme zdrhat před policistami, protože po nás půjde úplně celé město. No jo, ale teda první věc, kam se já potřebuji dostat, je to vězení. Tím pádem, jak to udělám, tak asi nejjednodušším způsobem a prostě vykradu obchod, takže dobrý den, tak peníze poprosím, peníze, nechci dělat žádný problémy. Jde mi vlastně momentálně teď jenom o to, abych dostal jednu hvězdu hledanosti a šli po mě policisté. Tak, hoď mi tu tašku, tak to je ono, super, díky moc a právě teda teď jsem dostal jednu hvězdu hledanosti a naštěstí teda policejní stanice je tady kousek ode mě, takže by to nemělo být problém, policisté by měli přijet během pár minut a měli by mě potom teda transportovat oni sami do vězení, no a tam teprve může začít dnešní naše dobrodružství, takže dobrý den, paní policisté, nechci dělat problémy, vzdávám se, super, oni se ani neobtěžovali o to mě zatknout. No a právě teda teď Franklin nasedá do policejního vozidla a mělo by nás to teda tady to vozidlo transportovat do věznice a to se tak děje, super. Jinak všechny mody, ze kterých je tvořený dnešní video, tak máte v popisku videjka, takže se nebojte, můžete si sami utéct z vězení nebo třeba vykrást banku, no a my jsme teda právě teda teď už v areálu tady té věznice, jinak tady ten mod jsem už točil několikrát, takže asi víte, o co jde, právě teda teď nás teda tady ten policista vyklopí a my sami půjdeme do tamhle těch dveří, teď to já neovládám, prostě Franklin jde sám od sebe, jinak máme teda nějakou brokovnici, koukám, ale tu si teda bohužel vzít nemůžu, protože pravděpodobně mi stejně bude sebrána, protože půjdu do vězení a tam byste asi mít zbraně samozřejmě neměli, takže Franklin, tady už to znáš, tady už si byl hodněkrát, asi už ve třech videích. Tak, to je ončo, no a právě teda teď jsme ve vězení, máme tady ten oranžový vězeňský mundur, no a teď nám teda zbývá jediná věc a to je tady najít to Lamborghini, já přesně nevím, kde by mělo být zaparkovaný, tady na dvoře to asi jako normálně nebude, to asi jako předpokládám, že je blbost, takže ono to bude asi zaparkovaný někde tady v tomhletom areálu, tím pádem, jak my se tam dostaneme, tak tamhle nahoře je dozorce, já bych zvolil tady ty schody, ale já úplně nevím, jestli to je úplně good idea, hlavně tady jsou všude ty dozorci a oni vás můžou úplně v pohodě sebrat. Jo, což jako my nechceme, takže my to chceme udělat nepozorovaně. Tamhle je borec s dalekohledem na střeše, tamhle taky, takže když půjdu sem nahoru, bude jim to vadit a vypadá to, že oni jsou s tím zatím v pohodě. Buď si mě nevšimli, nebo jim to vůbec nevadí. Ale tamhle vzadu je další dozorce, ten tam hlídá, takže na tohle si budeme se dát pozor. Jinak tamhle ten vzadu mě teoreticky nebo asi pravděpodobně mě nevidí, ale tamhle jde dozorce, takže tam nepůjdeme. Počkáme si, až on zajde za ten roh, jo, protože to asi není úplně moudrý, aby šel za ním, možná by si mě všimnul, ale už je teda na konci, mohl by teda už zajít a počkej, on se zastavil, nepůjde zpátky, že ne? Počkej, on tam stojí, tak já to možná využiju. O, jde zpátky, dělej, ne, nevšiml si mě, ne, je to dobrý, OK, vypadá to, že si mě nevšimnul, tak pojďme dolů, dělej, Franklin, ne, nad náma, ty to je úplně děsivý, skruď se, on jde dolů po schodech, schovej se, kámo, dělej, schovej se, tak co, ale kam půjde, otázka je, kam půjde tam ten dozorce, zatím to vypadá, že půjde dozadu, nebo půjde k nám. Ne, dobrý lidi, jde dozadu, on tam jde asi zkontrolovat ten, počkej, tam je vlastně vozový park, takže on možná tam jde zkontrolovat ty auta a tam by mohlo být teda i to Lambo, tam jsou nějaký autobusy, kam on jde? A jo, tamhle to Lambo, já ho vidím, paráda, takže on to tam hlídá, dobrá, takže prosím tě, pokračuj, žádný hroty, jo, dobrý, ale za autobusem, dělej, Franklin, to je normálně akce, pánečku, úplně napínavý, tak já si počkám, až on tam zajde a je pryč, super lidi, jdeme, takže tohle je teda to Lambo, mrkneme na něj, ukaž, no jo, to je nějaký tady to Centenario, nebo tak nějak se to Lambo jmenuje, jinak, o, ten policejní počítač tady, wow, super, má tady, jak jsem říkal, minigany na střechách, paráda, no a nikdo o mě zatím neví, je to super, tak teda mizíme, já nevím, jestli někdo tady na těch strážných věží, ale zatím to vypadá, že je to všechno OK, zatím tady vypadá čistě. No a právě teda teď koukám, že jsme teda dostali jednu hvězdu hledanosti, no čekal jsem rozhodně víc, ale v pohodě, ale jedna hvězda hledanosti, to je celkem už jako dobrý, s tím se jako dá pracovat a hlavně tomu se dá utéct, tím pádem pojďme tady na dálnici, wow, to vypadá super, ty krásu, jinak máme ještě ten vězeňský mundur, takže toho bychom se asi měli co nejrychleji zbavit, jinak by to bylo docela podezřelý, jinak před námi máme teda hlídku,
tak je teda musíme zničit, fajn, to není problém, koukejte, úplně v pohodě, stačí prostě pár střel a už prostě jsou v háji, nemají šanci, teda máme 3 hvězdy hledanosti, asi jsou teda hodně naštvaný, že jim kradu, za prvý jsem jim utek z vězení a za druhý jsem jim trapně ukradl asi to nejdražší auto, který kdy měli vlastně ve vlastnictví, takže se jim vlastně vůbec nedivím a další hlídky před náma, tak pojďme je rozstřílet, olala, nazdárek, páni policajti. Ty jsou bez šance chudáci, až mi je skoro líto normálně, protože ty jsou prostě úplně v háji, nazdárek hoší. Schválně hele helikoptéra, můžeme zničit helikoptéru, tak schválně jak moc po nich budeme muset střílet, ale ono už je teda hodně nade mnou, já potřebuji, ou oh, kámo, neblbni, ty kráso. No tak už mi to Lambo docela zničil, dobře, tak asi si s ním přestanu hrát a asi jim zkusím zdrhnout. Kde jim tady můžu zdrhnout, tak tady myslím, že jim můžu zdrhnout takovým glitchem. A to je vlastně, tady vlastně u dálnice je takový ten tunel, kde jim můžete zdrhnout, protože tam se vlastně policajti nedostanou, tam mají jakoby přístup v GTAčku zakázaný a tam byste je teda měli ztratit úplně v pohodě, tak to vyzkoušíme každopádně. Nějaký policajt je tady, tak ať mě neotravuje, ten je mrtvej a tady ten tunel, super. Tak zpomalíme čas doleva, ou, tyjo, tak to byl offouse. A jsme teda tady v tomto podzemí a tady by to teda asi mělo být podle mě v pohodě, nebo jdou za mnou. Vypadá to, že za mnou nejedou, paráda, a už mě hledají, super. Takže lidi, kde já jim tady zdrhnu, já se jim možná schovám někde tady. Tak už po mně pátrají docela dlouho, ale už by to normálně mohli vzdát. A jo, už to vzdali, paráda, super. Takže tohle to se povedlo, máme teda Lambo docela zničený, takže já bych to teď možná viděl tak, kolik já mám peněz vůbec. Já mám 100 000 dolarů, tak já bych to možná viděl tak, že teď ho půjdu opravit, potom bych rozhodně šel vytunit a zároveň bych si možná potom dokoupil nějaký zbraně, protože mě vlastně všechny zbraně sebrali a potom bychom teda konečně šli vykrást tu banku. Tak, Los Santos Customs je tady doleva, super, otázka je, kolik to bude stát, ale asi by to nemělo být úplně drahý. Hele, armor, pojďme to nějakým způsobem v rychlosti vytunit. Brzdy bych nehrotil, určitě bych dal rychlejší motor, jo, motor je základ, ale tady ty zbraně. Já to můžu removnout, anebo si je nechat, no tak samozřejmě to necháme, to je snad jasný. Nějaký spoiler dáme třeba tenhle, ten vypadá dobře. Pojďme dát nějaký brzdy, pojďme to pořádně potunit, ale počkej, já si vlastně musím nechat nějaký peníze na zbraně, že jo. Takže takhle to asi nějak cca potuníme za nějakých 75 tisíc. Já si myslím, že tam je důležitá hlavně ta rychlost a ten armor, protože, jak říkám, půjde po mně, předpokládám, že celý město a asi by úplně nebylo dobrý, kdybych ten armor neměl. Takže právě teda teď míříme do ammunitionu, já zbraně úplně teoreticky nepotřebuju, mám tady ty minigany na střeše, ale potřebuju teda aspoň C4, abych odpálil safe v bance, takže co my potřebujeme, nějaký zbraně teda, jak jsem říkal, nemáme, takže my teď potřebujeme hlavně nějakou vestu, jo, já koupím tady vestu, úplně tu největší, tak a pak bych si, nazdar kámo, rozhodně potřebuju C4, takže kde jsou, tady jsou C4, tak jich dáme třeba, nevím, 15, to je si myslím, že slušný. A koukneme se, počkej, nějaká, hala, nějaký assault rifle dáme. Náboje si dokoupíme, lepší zásobník. Určitě dáme brokovnici, já si myslím, že ta jako bude hodně slušná. A já si myslím, přátelé, že jo, já mám nakoupeno, já si myslím, že jsem připravený na největší krádež banky v historii GTAčka. No a jdeme teda na to, já si tam dám checkpoint, nebo kde ta banka je, tady, ej, to bych možná mohl trefit i bez checkpointu, ale nevadí, dáme si tam teda checkpoint, no a míříme tam. Tak, právě jsme u banky, auto nechám asi tady nějak strategicky, abych potom mohl zdrhnout a mám teda 2 hvězdy hledanosti, wow, proč? Hej, oni teda asi ví, že jsem uprchlej vězeň, ok, tak tohle bude náročný, nevadí, takže přepadení, všichni se vzdejte, tamhle policajt, tady je policajt, tamhle je polda, ej, vem si, oh, tady je. Tady je teda hrozně moc, tak tam hodíme C4 a pojďme. Tak, tady jsou mrtví, tady je to dobrý. Oh, přepadení, vzdej se, tak, to je vončo. Už jsem teda přišel úplně o celou vestu a mám teda 4 hvězdy hledanosti, takže to je super. Tak, pokračujeme tady dolů, tady asi bude ještě jedna hlídka. Ne, dobrý, je to tady čistý, je to v pohodě, takže pojďme teda tady na ten safe umístit C4. Tak, nějak takto, super, je tam, půjde po mně někdo, vrtulník je nade mnou. A tamhle nahoře, možná teď někdo si pro mě půjde, tak já to ještě půjdu tady po šéfy, ty tady hrozně moc ochranky, jo, tady je, tak je mrtvý a pojďme teda odpálit ten safe. A safe by měl být teda otevřený, říkám to správně, nebo počkej, ještě ne, jo, tak možná tady a pojďme teda ještě proč to tu sem, já přesně nevím, kam to teda mám dát a bum, jo, otevřelo se to, super, a tamhle jsou teda další policisté, tak já sem hodím takhle C4, hopla.
Tak jdeme, super, už jsme teda v bance a jo, tady bychom to nějakým způsobem měli vykrást a Gčko, jo, dobrý, hele, robbing bank, dobrý, jsem teda celý od krve, ale nevadí, takže právě teda teď nějak vykrádáme banku a už si teda někdo zavolal posily a jo, už jsou tady, o ty krásu, tady jich je, no tak tohle bude hodně zajímavý, to budou jako super jatka, no dobrá, takže máme teda 5 hvězd zhledanosti, ukradli jsme nějakých teda 7 milionů dolarů a tohle, přátelé, tak tohle bude hodně zajímavý. Oni po mně venku koukám, že pátraj, borec si to tady natáčí, ne, žádný natáčení, vypadni, tak a jdeme ven, teď to bude náročný a hoši už jsou tady, OK lidi, jedeme, máme teda naštěstí ty minigany, tak pojďme ty auta odpálit, hoši, nazdárek, tak tyjo, tady je hrozně moc, tak pojďme po ty helikoptéře a zabít, jo, dek zemi, je to dobrý a mizíme, teda přátelé, náš úkol je se dostat do některého tady z těch hideoutů, tady těch zelených domečků a já asi zvolím tady ten úplně nejdál, protože vy se samozřejmě tam nemůžete skrýt, pokud po vás jdou policisté a jsou vám jakoby v patách, tím pádem pokud vás vidějí, tím pádem my se teď potřebujeme jim zdrhnout, aby po nás pátrali a potom teda následně do toho hideoutu půjde se schovat. Takže páni svati, no tak, co si nemyslíte, že proti Lamborghini Centenario máte šanci? Já si myslím, že ne, zvláště pokud mám teda minigany na střeše, ale jak jsem říkal, je to tady, jde po nás teda úplně celý město, máme teda 5 hvězd hledanosti, přede mnou jsou nějaký zaterasy, no tak to ne, pojďme je zničit, tak, pěkně si uvolníme cestu, tím pádem pneumatiky mám zatím všechny 4, nerad bych to tak řeknul, je to všechno dobrý, ale tyjo, to jsou úplně jak v blázni. Ty helikoptéry, těch se potřebuji nutně zbavit, já je potřebuji odpálit, protože pokud samozřejmě zdrhnu pozemním jednotkám, je to v pohodě, ale je možný, že nás objeví helikoptéry a těch se jako pak zbavit, to je docela náročný. Ale zatím teda všechno vychází tak, jak má, já tady půjdu trošku offroad, i když nevím, jestli... přesně o tom mluvím, jestli je úplně z Lamborghini vhodný jít offroad, takže to je špatný, dělej, nasedej. Tak, pokračujeme, další hlídky teda před náma, wow, já doufám, že se mi teda podaří se jim skrýt, ale myslím si, že ne, protože oni po mně normálně jdou a oni přesně ví, kde já jsem, ale to Lamborghini je teda dobře zničený, ty kráso, ani to nevypadá jako nějaký drahý auto, ale pozor, teď po mně pátraj, dělej, tohle musím stihnout, makej Franklin, Gčko, nepovedlo se, ne, oni mě našli normálně, no dobrý, tak se teda musíme pokusit najít nějaký další úkryt, kde je další úkryt, tyjo, tady, ale tady u Mandráza, pojďme teda sem. Tak jsem teda bohužel musel změnit lokál, protože tam mě objevili u Mandráza a tady to zatím nevypadá vůbec špatně, pojď Franklin, to stihneš, Gčko, dělej. Yes, my jsme to dali, zvládli jsme to, paráda a máme teda 7 417 819 dolarů. Wow, tak se to nakonec povedlo, tam máme teda policajty vzadu, no tak super, takže jsme teda bohatší o nějakých 7 milionů dolarů, dnešní video se nám teda povedlo, celkem dlouho mě honili, ale naštěstí jsem jim nakonec zdrhnul, no a přátelé, to bude teda pro dnešek úplně všechno, díky moc za sledování a těším se u dalších videí, zatím, zdarec!